Čaunice se vítám z nového videa a dneska je to tutoriál na Lazy Palm Spin a už to tam slyšíte, Lazy Palm Spin. Takže Palm Spin už všichni určitě znáte, když tak jsem natačil tutoriál, ale na Lazy jsem natačil taky tutoriál. Takže Lazy Palm Spin si první řekneme co s rukou, takže já to umím jenom doprava, doleva jsem to moc neskoušel. Takže ruka jde na celou dlaň a palec jde takhle dolů. Takže a teďka s nohama. Takže rozeběh tu není moc důležitý jak u palm spinu. Takže vlastně děláte takhle nohu. A jak už noha je u té překážky nad překážkou, tak hned jde druhá noha za ní. A jste mírně takhle nakloněný, ale nesmíte to přehnat, jinak přepadnete. Takže jste takhle, můžete je klidně takhle trochu spojit a potom, jak už jste nějak v tři čtvrtě nebo v půlce, pouštíte ruku a vyměníte pravou. A musí to být strašně rychle. Takže zkusím ukázat ještě jednu. To se trochu seklo. Takže máte to takhle. No a potom, jak jste tady, tak vy tak pouštíte ruku a hned vyměňujete. A máte tam taky palec. No a jenom se takhle zase přehoupnete. A pokud chcete umět tenhle trik, tak musíte umět Lazyho i palm spin. No a já bych to dělal, když to děláte poprvé, tak bych to dělal někde na hraně té překážky. To je lehčí, protože to je kratší. Takže dáte na hranu a takhle se přehoupnete. Já bych to tady ukázala, to je to mnohle. Takže to zkoušejte. Přeju vám v tom hodně štěstí a čus.